malířka. Tolik pozvání jste mě poslal, tak jistě víte, kdo jsem. Nerušte můj myšlenkový kruh. Žijete v citové sféře jistého muže, který má s vámi společné zájmy a miluje vás. Souhlasí. Nepokoušejte se něco vyzvědět, je to zbytečné. Ve vašem životě se stal v posledních dnech nějaký obrat. Poznala jste muže. Podivná okolnost. Vidím vás i jeho. Jste jako duchem nepřítomná. Odváží vás, kam vás veze. Vidím hotel. Vy nic nevnímáte. Chce se vám spát. Máte na sobě plášť. Klobouk držíte v ruce. Muž něco nařizuje a odchází. A skicák. Mám také skicák. Skicák. Ne. Nevidím jej. Vidím stále onoho muže. Myslí na vás. Touží po vás. Chce s vámi promluvit. Hledá vás. Kdo je to? Vidím ho jako v mlách. Přibližuje se k vám. Protože ani vám není lhostejný. Ano, ale kdybych tak věděla, kde je můj skicák. Jednou u nás hrál před domem dědeček na míru. Tajně jsem si ho skicovala. Byl to jediný typ pro mou kompozici. Ten muž vás tedy nezajímá. Hledáte jen skicák. Ale pochopte, mám rozpracovaný obraz a chybí mi postava toho žebráka. Od toho dne, co jsem ztratila skicák, hledám toho dědu. A on zmizí, jako by se propadl do země. Neříkám, že bych si nemohla najít jiného žebráka. A já jsem taková divná povaha. Ještě, že by mě ten obraz už netěšil. Prosím vás, dostanu svůj skicák? Vidím před vámi dva dny. Jsou naplněny nezdarem. Za nimi svítá. Vystupuje třetí den. A co skicák?